jmenuji se Adela a jsem z Liberce a přijela jsem za Žanetou, aby mi pomohla vybrat prádlo, jelikož dlouhodobě řeším problémy s asymetrií prsou. Vítám vás u dalšího dílu Triola Roučou. Já jsem Žaneta, jsem stylistka spodního prádla naší české značky Triola. Dnes se potkám s Adélou, kterou přivítám na naší nejnovější prodejně Olympia Teplice. Její problém znám a jsem zvědavá na její reakci, protože my v Triole to umíme vyřešit. Ahoj, já jsem Žaneta. Ahoj, já jsem Adéla. Vítám tě u nás v Teplicích a už se těším, že ti ukážu naši nejnovější prodejnu. Já se taky moc těším. Tak, toto je moje klasická podprsenka, kterou běžně nosím. No, barva krásná, ta ti sluší, ale to je tak všechno. Podprsenka by ti určitě neměla půlit prsa, tak jak to dělá tobě, a podle mě máš to špatně zvolený střih, ale já ti ukážu, že to všechno spravíme, tak si běž vyzkoušet tohle. Super, děkuju ti. Jak se cítíš? Cítím se opravdu skvěle. No to mám radost. Každopádně já jsem ti vybrala podprsenku střihu T-Fit. Ono celkově u asymetrie prsou je lepší zvolit podprsenku prošitou, protože se hezky přizpůsobí tvaru prsou. Na další věc, kterou by si měla dát pozor, je to, aby si ten košíček přizpůsobila tomu většímu prsu při výběru. A potom ještě taková důležitá věc, utáhnout správně ramínka. Tam, kde máš to prso menší, tak tam doporučuji to ramínko utáhnout víc. Tam, kde je to prso větší, tak méně. Ale já jsem ti vybrala ještě podprsenku takovou jako víc sexy, která ti taky bude krásně sedět, tak si ji vyzkoušej. Já se těším. No, já se cítím úplně nadšeně. Miluji tu podprsenku, miluji krajku a cítím se opravdu velmi sexy. A právě proto se i ta podprsenka jmenuje Sexy Fit. Je taky prošitá a myslím si, že i proto ti tak skvěle sedí. U mě všechny holky si chtěly vybrat taky plavky na svoje prsa. A já ti ukážu, že my i v Triole máme plavky, které sedí skvěle na asymetrii prsou. Nevadí, vyzkoušíš? Určitě, ráda. Díky. Tak jsem zvědavá, pojď si mi ukázat v těch plavkách. Jak se cítíš? Cítím se opravdu skvěle, hlavně se mi líbí ty letní barvy. No, ty ti opravdu sluší. Takže tahle plavková podprsenka je podobná střihu podprsenky, kterou jsi měla předtím, proto ti i tak dobře sedí. A je výhoda, že ty plavky můžeš nosit i úplně bez ramínek. Vybrala jsem ti 3 typy podprsenek. A vlastně všechny ti skvěle seděly, jak jsi doteďka mohla žít bez Trioly. To sama nechápu. Žanet, já ti moc děkuju za pomoc. Mám 3 skvělé podprsenky a jsem z nich úplně nadšená. Mě těšilo, že jsem ti mohla poznat a že jsem ti pomohla. A s vámi ostatními příště v Poděbradech, kde budeme řešit povislá prsa.